Vítejte ve Zbyzubech. Máte rádi prostor? Hodně prostoru. Když k vám přijede návštěva, nechcete řešit, kam složí hlavu? Láká vás zakrytý bazén s protiproudem? Chtěli byste u svého nového bydlení mít velký pozemek a nějaké ty prostory k podnikání? Tak možná právě pro vás tu dneska něco mám. Soubor 4 budov s velkým pozemkem, kde je potenciál další výstavby a rozdělení na 2 parcely, pokud by to snad bylo pro někoho moc velké. Pojďme to vzít po pořadě. Dílna o velikosti 65 metrů čtverečních se sociálním zařízením, kde byla před 2 lety ještě hospůdka. Dvojgaráž o velikosti přes 50 metrů čtverečních, kam pohodlně zaparkujete i 2 dodávky, protože výška dveří je 2,7 metrů. Zahradní domek o velikosti 50 metrů čtverečních, včetně terasy, kam pohodlně uschováte všechny věci na zahradu. Jako bonus skleník s automatickým zaléváním. Koukejte se, kolik je tady místa pro novou stavbu. Ještě jsem zapomněl na jednu budovu, a tu si možná majitel odveze i se svým miláčkem, tak to když tak probereme na prohlídce. Nyní se dostáváme k tomu hlavnímu, a to je nadstandardní dům, bezmála 400 metrů čtverečních prostorů, s rekuperací, klimatizací, solárními kolektory, velkou zakrytou terasou a mnoho dalšího. Pojďme se podívat dovnitř. Po vstupu do domu se dostaneme do chodby, odkud dále pokračujeme do 2 pokojů, na samostatnou toaletu, do koupelny a do hlavního obývacího pokoje s krbem, který je chytře propojen s kuchyní. Z něž je nádherný výhled do krajiny, který vám již nikdo nikdy nevezme. Odtud se dostaneme i k bazénu o velikosti 6x3 s protiproudem a slanou vodou. Je tu i toaleta a sprcha. S ohřevem vody si nemusíte lámat hlavu, jelikož je napojen na soláry. Jen zde bude potřeba ještě dodělat podlahu. Nahoře byla provedena rekonstrukce v roce 2020. Jsou tu 4 samostatné pokoje, z toho jeden je se šatnou a na chodbě je příprava na kuchyň. Opět samostatná toaleta a koupelna s vanou i sprchou a nechybí ani dvojumyvadlo a příprava na další toaletu. Auta dáte do garáže, před garáž, anebo můžete parkovat 4 vozidla na zpevněnou plochu vedle domu. Zbyzuby jsou moc hezká obec, která leží 7 km od Uhlířských Janovic a prochází tudy spoustu cyklostezek. Dostupnost na D1 je 15 minut a v Praze jste do 3/4 hodiny. Zahrada je taktéž moc příjemná. Zalévat ji můžete z dešťové nádrže o velikosti 30 metrů krychlových, čili váš trávník bude celý rok krásně zelený. Ale hlavně si tu můžete užívat spoustu soukromí. Tuhle atmosféru prostě musíte zažít. Zavolejte si o prohlídku.